nějaký. Ještě jedný tři. Jo, už mává na mě, ne, ještě ne. Vážené divačky, vážení diváci, kolegyně a kolegové, já vás vítám u sledování posledního panelu konference, která je věnována 100 letům existence komunistické strany Československá komunistického režimu. Ten náš poslední, tedy šestý panel, se bude věnovat různým aspektům toho, jak na komunistickou minulost vzpomínáme, jak s ní zacházíme, ale také tomu, jak se komunisté v těch desetiletích po pádu komunistického režimu chovají. Máme tedy před sebou posledních pět referátů, sice šest referentů, ale pět referátů. Postupně naši kolegové budou mluvit z Brna, z Bratislavy a z Prahy. Já si dovolím vždycky je stručně představit před začátkem jejich vystoupení. Obecenstvo bych ještě jednou rád informoval o tom, že je možné během panelu klást otázky pomocí chatu. My ty otázky si budeme tady archivovat a všeobecná debata se bude konat až na závěr toho panelu, ale vaše otázky já potom budu reprodukovat a budu je směřovat na jednotlivé referenty, tak jak vy to určíte. Jednotlivé referáty budou trvat 15 minut, čili doufáme, že nám potom asi půl hodina na tu závěrečnou debatu zbyde. První referát bude přednesen, jak říkám, z Brna. Budou to páni profesoři, politologové a historici Vít Hloušek a Stanislav Balík, jak se studijní profesní kariéra obou z nich je spojena s Masarykovou univerzitou v Brně a s oběma společensko-vědními nebo humanitními fakultami. Věnují se průběžně různým aspektům politického vývoje v postkomunistickém období a o tom také budou dnes mluvit. Budou mluvit o cestách postkomunistických nebo komunistických, aspoň v případě České republiky, stran v postkomunistické Evropě. Prosím tedy pány Hlouška a Balíka, aby se ujali slova. Dobrý den, dámy a pánové, já nazdílím prezentaci a předám slovo kolegovi Balíkovi, který tu prezentaci zahájí. Tak, teď by to tam mělo být, ovšem musíme jít na začátek. I ode mě dobré odpoledne, tak jak už předřečník avizoval, budeme se věnovat cestám postkomunistických stran v postkomunistické Evropě. Časově se zaměříme na 90. léta 20. století, a tedy vlastně na období vlastní komunistické tranzice. Co se týče subjektu, tak se zaměřujeme na přímé dědice bývalých komunistických stran, to znamená na ty politické formace, které bezprostředně převzaly okamžitě po zániku nebo po zákazu té bývalé monopolní strany, tak převzaly alespoň část, nějakou určitou část jejího dědictví. Ať už organizaci, členstvo, majetek, program, ideologii a podobně. Takovými byly například Slovenská strana demokratické levice, někdejší komunistická strana Slovenska, Socialistická strana Ukrajiny, Litevská demokratická strana práce nebo Maďarská socialistická strana. A druhé kritérium, kterému se věnujeme, a to znamená jakási mřížka, přes kterou propadnou ty subjekty, které nás zajímají, takže daný subjekt provedl nebo se pokusil provést určitou politickou transformaci, která by změnila jeho původní identitu. A co je zajímavé, a na to chceme vlastně poukázat, tak přes často velmi podobné podmínky výsledky té transformace, které jsme mohli pozorovat už po deseti letech nebo s odstupem dalších dvou desetiletí nyní, tak výsledky takové transformace byly vždy značně rozdílné. A co se úvodních poznámek týče, tak bychom chtěli připomenout, že byly svým způsobem naivní dvě představy. A první představa byla, že relativně rychle a zcela dojde k politické marginalizaci těch nástupnických subjektů. A stejně tak naivní se ale ukázala teze nebo představa, že hlavní silou v levé části vytvářejících se stranických spekter
se stanou obnovené historické sociálně demokratické strany, ty, které byly těmi hlavními nositeli a hlavními reprezentanty levého pólu stranického systému v meziválečném nebo těsně poválečném období a pak byly přinuceny fúzovat nebo byly přímo zakázány. Takže teď právě přichází po 40 letech nějaká chvíle pro jejich resuscitaci a že oni mají být těmi přirozenými hlavními aktéry. To se ukázalo tak, jak už jsem říkal, naivní až vlastně na jedinělou výjimku České strany sociálně demokratické. Jinak se vlastně ty historické sociálně demokratické strany nedokázaly prosadit jako nějaká významnější politická síla. V lepším případě se spojili s postkomunisty, takže se pak začali vracet k moci, nebo se stali zcela marginální a odstali se na politické periferii. Hlavními otázkami, které nás při tomto typu výzkumu zajímají, tak jsou tyto. Co spojuje tak rozdílné strany, jako je Maďarská socialistická strana, která se v mnoha ohledech blíží klasickým západoevropským sociálním demokraciím, tak co takovouto sílu spojuje s Komunistickou stranou Čech a Moravy, s jejím výrazně neokomunistickým profilem, anebo na jiné straně se Stranou demokratického socialismu, znamená tu nástupnickou východoněmeckou postkomunistickou stranou, s jejím velmi zvláštním manévrováním mezi tím, zda je radikálně socialistickou stranou nebo regionální stranou takzvané východoněmecké identity. Tak to je jedna otázka. Druhá otázka, co způsobilo, že některé nástupnické strany se dokázaly v hodně soutěživém politickém prostředí výrazně prosadit a často se buď na dlouhou dobu, na pořád, nebo aspoň na krátko, stali dokonce hegemonem levé části politického spektra, uveďme Polský svaz demokratické levice. A na druhé straně, jako co způsobilo, že jiné, velmi podobné strany zůstaly malými formacemi, třeba Socialistická strana Ukrajiny, německá, už zmíněná PDS, nebo právě Slovenská strana demokratické levice. A třetí otázka, jak to, že některé nástupnické komunistické strany získaly po pádu komunismu značný koaliční potenciál a získaly renomé pro systémové síly, zase jako příklad Polska, Polský svaz demokratické levice nebo Litevská demokratická strana práce, zatímco u jiných dlouhá desetiletí fungovala neformální dohoda ostatních politických aktérů o jejich vyloučení, která je vyřadila z ovlivňování politického systému. To je případ právě Komunistické strany Čech a Moravy. Tak před samotnou prezentací výsledku, tak několik terminologických, metodologických poznámek. Používáme nebo váháme samozřejmě mezi, a musíme pečlivě rozlišovat, mezi používáním termínu komunistická nebo neokomunistická versus nástupnická strana versus postkomunistická strana. Z hlediska politologie, byť to může vypadat velmi podobně, tak tam cítíme poměrně značné rozdíly, tak proto, co nás zajímá, používáme právě dnes ten nejlepší pojem nástupnická strana, který má i ten anglický ekvivalent Successor Party, nebo explicitně pro střední východní Evropu Communist Successor Party. To znamená, typ strany, která je spojena s předchozím komunistickým subjektem, ovšem s tím, že jejich současná identita může být a v praxi téměř i vždy je značně odlišná. Tento pojem nezahrnuje ani nové neokomunistické strany vzniklé s časovým zpožděním po zániku té původní komunistické strany, typicky slovenská nová komunistická strana Slovenska, a zpravidla k nástupnickým stranám ani neřadíme dědice jiných subjektů ze starého komunistického tábora. No a poslední terminologická, metrologická poznámka, to zapoužíváme pojem politické transformace jednotlivých komunistických stran, případně jejich sociáldemokratizace. Tady vidíme v případě Slovenska, Maďarska, Litvy přerušení deklaratorní kontinuitní návaznosti na předchozí komunistický subjekt a naopak přihlášení se k sociálně demokratickým myšlenkám. Tak tady jenom poznamenáváme, že za úspěšně transformované komunistické strany naopak nepovažujeme ty subjekty, které si ponechali
převážnou část původní ideové výzbroje a v zásadě nepřerušili historickou kontinuitu s tou starou komunistickou stranou. Tady máme ty dva explicitní příklady ze střední východní Evropy, Komunistická strana Čech a Moravy a nijak překvapivě Komunistická strana Ruské federace. Tak a já předávám slovo kolegovi Hlouškovi. Tak já za to děkuji, já se takhle s dovolením dostanu do popředí a budu pokračovat něčím, co bychom mohli vlastně označit za prezentaci výsledků. Nemáme čas na nějaké úplně detailní záležitosti, takže to berte tak, že tohle je prostě shrnující věc, která je postavena na rozboru celé řady těch konkrétních příkladů, konkrétních stran ze střední a východní Evropy. Nejdříve je potřeba se zabývat výchozími podmínkami pro vývoj těch nástupnických stran, nástupnických komunistických stran v nějaké srovnávací perspektivě. A je potřeba říci, že je tady několik faktorů, které můžeme zobecnit a které vlastně ve všech těch případech hrají nějakou roli. Za prvé musíme také trošku sledovat to, co se dělo během komunistického režimu a předtím, než ten komunistický režim byl nastolen. Jinými slovy řečeno, jakýsi historicko-politický vývoj té konkrétní země je poměrně důležitým parametrem. A ještě důležitějším parametrem je charakter toho komunistického režimu, který byl v rámci demokratické tranzice nahrazen, protože podle toho se taky trochu specificky chovaly ty komunistické strany a podle toho taky specificky vlastně docházelo k jejich transformaci. Aniž by to byla typologie dokonalá, tak pořád nám přijde použitelná a zajímavá ta, kterou už začátkem 90. let vypracoval americký srovnávací politolog Herbert Kitchell, který hovořil o tom, že s určitým zjednodušením lze ty komunistické režimy rozdělit na patrimoniální, byrokraticko-autoritářské a národně akomodační. A aniž bych tady měl čas a chtěl zacházet do nějakých podrobností, právě v těch národně akomodačních, kde přece jenom ta komunistická tradice byla nějakým způsobem propojena více na proces modernizace společenské, ekonomické, na proces nějakého dotváření, budování moderního národa, tak tam se dost často právě těm místním komunistickým stranám podařilo docela rychle transformovat, docela rychle nasadit nebo nastartovat ten proces sociáldemokratizace, protože byly vnímány jako aspoň do určité míry legitimní a jako do určité míry se bránící nějakým tlakům, ať už prostě Sovětského svazu obecně, anebo třeba v těch jednotlivých komunistických federacích tlaku toho centra v Jugoslávii, třeba za takovéto strany bychom mohli označit Svaz komunistů Slovinska nebo Svaz komunistů Chorvatska. Ale co je ještě významnější než ten obecný historický kontext, který je dobré trochu mít na paměti, ale nevysvětluje zdaleka všechno, tak jsou samozřejmě specifické poměry uvnitř těch jednotlivých nástupnických stran. My to trošku zjednodušujeme na poměr mezi revizionisty nebo jakýmisi reformátory na jedné straně a těmi ortodoxními, kteří tu reformu nechtěli. Je to možná trochu nešťastné, protože ten pojem revizionismus bývá z hlediska historiografie komunistických hnutí používán pro ledacos. My tady opravdu nemáme na mysli nic staršího, než jak se na konci 80. let uvnitř některých komunistických stran vyloupily takové relativně reformně orientované osobnosti, jako třeba Imre Pohigaj v Maďarsku. A pokud tyhle ty síly převažovaly, tak samozřejmě ochota nějakým způsobem transformovat a zařadit tu někdejší komunistickou stranu do nových demokratických podmínek byla vyšší. Kromě toho ale také musíme vzít v úvahu další faktory, které z toho obecného kontextu předchozího vyplývají. Za prvé, připravenost stranické elity k proměně strany, to už jsme tady komentovali, ty revizionisty a reformátory a případné v uvozovkách liberály a k demokracii inklinující komunisty. Ale nešlo jenom o stranické elity, které případně připravovaly tu transformaci, šlo taky o to, jestli tu akceptaci transformované komunistické strany, jestli tu akceptaci udělala členská základna. Když bychom třeba sledovali dějiny komunistické strany Československa po roce 89, tak bychom zjistili, že jedna z překážek toho, že se komunistická strana nezměnila v nějakou umírněnější levici nebo demokratičtější levici, právě byla poměrně rigidní členská základna, která pro nic takového velkého, aspoň v českých zemích, pochopení neměla. Určitou roli hraje i historická relevance levice. Je potřeba říci ale, že s výjimkou území bývalé NDR a bývalého Československa komunisté v nějakém předkomunistickém období pevné kořeny neměli.
Dost často se jednalo o strany marginální na okraji, strany ilegální, strany, které jaksi nezanechaly výraznější stopu před tím, než ty komunisty začal podporovat Sovětský svaz a než se vlastně vytvořily příznivé geopolitické podmínky po roce 1945 pro jejich nástup. A pak také musíme zmínit takovou poměrně praktickou věc, do jaké míry se těm komunistickým stranám nástupnickým, ať už transformovaným nebo netransformovaným, podařilo udržet si aspoň část nějakého majetku té někdejší státostrany takzvané a toho finančního základu nezbytného pro to, aby se ta strana etablovala v nových podmínkách. A konečně poslední věc, kterou bych tady chtěl zmínit, tak je dopad konfliktní linie Klíviče centrum periferie, protože tato konfliktní linie právě sehrála roli nejvíce v těch národně akomodačních komunistických režimech, jak už jsem tady naznačil, tam, kde na konci 80. let došlo k tomu, že ty místní komunistické strany, a to bylo třeba to Slovensko, Chorvatsko, a nebo třeba Litva, a vlastně svým způsobem v rámci celého sovětského bloku i to Maďarsko, tam, kde ti komunisté začali podporovat nějaké obecné národní snahy na emancipaci nebo autonomii, tak většinou došlo prostě k propojení tady tohoto trendu právě s nějakou akceptací postupné demokratizace, postupné liberalizace režimu. A tam se vlastně vytvořily nejpříznivější podmínky pro to, aby se ty nástupnické komunistické strany co nejrychleji transformovaly do podoby nějakých stran sociálně demokratických. Tady této tabulky se neděste, ona není nějak úplně sofistikovaná, ale vlastně shrnuje něco, co je na první pohled zřejmé, nicméně co je dobré si uvědomit, když se díváme zpátky na první polovinu 90. let a osudy těch jednotlivých komunistických stran ve střední Evropě, totiž najednou se ze strany, která stělesňovala režim, stala strana, která byla vnímána jako antirežimní. Jo? Když tady čtete v té tabulce protirežimní stranu, ať už subjektivně nebo objektivně a prorežimní stranu, tak tím režimem není míněn komunismus. Tím režimem je míněna prostě ta nová rodící se prostě demokratická politika. A těmi fázemi ty transformované anebo i netransformované komunistické strany musely po pádu komunistických režimů projít. Některé tou fází, kdy se postupně přizpůsobili demokratickým podmínkám, pak se úspěšně sociáldemokratizovali, získali vlastně nějakou legitimitu v rámci toho systému, tak některé z nich se dokonce docela rychle dokázali dostat do pozice stran, které převzaly vládní otěže. To se stalo třeba na Litvě, anebo v Maďarsku už v první polovině 90. let. No těm jiným to trvalo déle, ale v zásadě se také většinou dokázali nějakým způsobem přizpůsobit. Když bych chtěl shrnout tady tohle ohlédnutí za transformací stran, komunistických stran ve střední a východní Evropě v první polovině 90. let, je potřeba říci, že navzdory tomu, že mluvíme o nějakých obecných procesech demokratické tranzice, sociáldemokratizace, transformace, tak ta transformace byla dost odlišná v konkrétních jednotlivých případech. Výchozí podmínky, jak jsme tady naznačovali, byly také odlišné a je potřeba je vzít v úvahu, když chceme vysvětlit osudy těch jednotlivých stran. To, co zůstalo společného a to, co vlastně je teda tím pádem zajímavým nástrojem nebo zajímavým objektem komparace, tak je to, co se dělo uvnitř těch politických stran, ty interakce, které prostě znamenaly vítězství nebo prohru nějakého demokratizačního nebo reformy orientovaného křídla. A co je také důležité říci, pořád ještě ta transformace komunistických stran není jenom dílem prostě nebo předmětem zájmu historiků, pořád ještě je relevantní i ze srovnávací politologii, protože některé z těch nástupnických stran prokázaly pozoruhodnou míru životnosti a ať se nám to líbí nebo ne, tak jsou prostě součástí těch stranicko-politických systémů těch takzvaných postkomunistických zemí až do současnosti. Dámy a pánové, to by bylo od nás všechno z Brna. Já přestanu sdílet prezentaci. Děkuji vám za pozornost a těším se na případné dotazy. Tak já děkuji pánům z Brna za jejich přednášku a taky děkuji za dodržení časového limitu. Bylo to přesně 16 minut. K tomu tématu se vrátíme v diskusi na závěr našeho panelu. Druhým mluvčím dnešního panelu je doktor Juraj Marušiak, vědecký pracovník Ústavu politických věd Slovenské akademie věd, čili bude k nám mluvit z Bratislavy. Juraj Marušiak je také historikem i politologem a jeho badatelský záběr je mimořádně široký. Slovenské moderní dějiny v 20. století, dějiny disentu, ale také se věnuje
věnuje tomu období po roce 1989 mezinárodním stavům komparace politických systémů v postkomunistických zemích a říkám, že se zabývá slovenskými dějinami, ale širším mezinárodním, především východoevropském nebo vyšegrádském kontextu. My jsme s panem kolegou Marušiakem absolvovali za posledního čtvrtstoletí desítky konferencí po celém světě, tak já doufám, že tohle je poslední konference, kde se vidíme jen skrz obrazovku počítače a že příště už to budou konference zase tradiční. V každém případě dnes bude Juraj Marušiak mluvit o významu postojů ke komunistické minulosti při tvorbě politických identit, politických, relevantních politických sil v postkomunistické Evropě, tedy především ve vyšegrádských státech. Prosím, pane kolego. Dobrý deň, dúfam, že je ma počuť. Takže táto téma už bola ohlásená, v podstate do istej miery sa to prekrýva s príspevkom kolegov z predrečníkov. Takže v prvom rade teda kolektívna pamäť ako povedomie spoločne zdieľanej minulosti zohráva významnú úlohu v procese konštruovania politických identít. Stáva sa jednou z kľúčových legitimizačných formulí, definujúcich, koho možno pokladať za nášho a koho možno pokladať za iného. Takýmto spôsobom sa stáva súčasťou prítomnosti. Skúsenosť z minulosti sa tak stáva teda konštitutívnym prvkom politickej identity, najmä v momentoch zmien, pretože na jej základe politické elity odvodzujú svoju legitimitu. Podľa slov Jacquesa Le Goffa, každá spoločnosť, každý politický režim hľadá nejaký svoj taký zakladajúci alebo východiskový bod, alebo možno povedať taký nejaký zakladajúci mýtus. V prípade postkomunistických spoločností sa takýmto bodom stáva začiatok procesu postkomunistickej tranzície alebo rozhodujúci moment zmeny režimu. Záujmom politických elít strednej Európy po roku 1989 sa stalo začlenenie narácie o komunistickej minulosti do kolektívnej, teda tzv. Kultúrnej, inštitucionalizovanej pamäte ako nástroja homogenizácie spoločnosti. Tieto pokusy o konsolidáciu oficiálnej interpretácie minulosti však podľa Jana Assmanna narážajú na konkrétne individuálne, respektíve skupinové skúsenosti. Preto sa táto otázka stáva nielen faktorom politickej konsolidácie, ale aj predmetom politických a sociálnych konfliktov. Percepcia minulosti takisto súvisí s pozíciou jednotlivcov, ktorí boli rozličným spôsobom aktérmi daných historických udalostí nielen v čase, keď tieto udalosti prebehli, ale aj po ich skončení. Teda cieľom predkladaného príspevku je analýza úlohy postojov k komunistickej minulosti pri štrukturovaní politických identít v štátoch Vyšehradskej skupiny. A v podstate sa zameriavam na budovanie stranického systému so zámerom identifikovať, do akej miery otázku vzťahu k politickému režimu spred roku 1989 mala vplyv na formovanie politických klívič ako deliacich čiar z hľadiska ideologických štiepení, ale aj koaličných stratégií rozhodujúcich politických subjektov v uvedených štyroch štátoch. V podstate kolegovia Lubomír Kopeček a Vít Hloušek hovoria v tejto súvislosti o konflikte na osi komunizmus-antikomunizmus ako o reziduálnej klívič. To znamená, že to predpokladá aj postupné zoslabovanie, respektíve vymiznutie. Túto deliacu čiaru ale treba odlišiť od konfliktnej línie podpory režimu, pretože väčšina následníckych subjektov sa nehlási ku kontinuite s politikou spred roku 1989 a nespochybňuje režim liberálnej demokracie. Na rozdiel od všeobecného prístupu zabudnutia a odpustiť praktikovaného v Európe pred druhou svetovou vojnou, ale aj v rámci tzv. Španielskej cesty prekonávania dedičstva autoritatívneho frankistického režimu, sa v postkomunistických štátoch uplatňuje skôr princíp pamätať a potrestať. Osobitne to platí v prípade Nemecka a Česka z hľadiska prístupu k verejným funkciám a práci v štátnych inštitúciách, kde sa čiastočne uplatňoval princíp kolektívnej viny. Na druhej strane predstavitelia Ancien Régime nestratili legálny nárok na účasť v politickej súťaži, ako to bolo po druhej svetovej vojne, napríklad v prípade Benešových dekrétov. Zameriavam sa na nasledovné faktory.
Jedna, prvý faktor, úroveň konfrontácie medzi komunistickými elitami a politickou opozíciou v jednotlivých štátoch pred zmenami v roku 1989. Druhý faktor je úloha komunistických elit v transformačných procesoch. Tretím faktorom je pôsobenie následnických subjektov komunistických stran v rámci politickej súťaže a ich relevancia z hľadiska budovania koalície. Koalícii. Opäť vraciame sa tu na ku Kičeltovej typológii pri analýze situácií v jednotlivých štátoch. Komunistický režim v Poľsku mal charakter národno-konsenzuálny, ale zároveň pozíciu komunistickej strany a jej percepciu a percepciu režimu ovplyvnila veľmi nízka legitimita režimu 80. rokov kvôli ekonomickým problémom, a to aj napriek značnej miere liberalizácie. A samozrejme ten konflikt, ktorý v spoločnosti vyvolal vojnový stav v roku 1981. Na druhej strane teda poľský model sa stal, ako keďže Poľsko bolo prvým štátom, ktoré nastúpilo cestu k demontáži komunistického režimu, napríklad poľský model okrúhleho stola, ako to znamená uznanie dvoch strán ako rovnocenných partnerov, sa etabloval ako model pre ostatné štáty stredovýchodnej Európy, okrem Rumunska, ale napríklad už aj v roku 1989 práve tento okrúhly stôl vyvolal štiepenie v spoločnosti v solidaritnom a neskôr postsolidaritnom tábore. Otázke, či išlo skutočne okrúhlym stolom a tými tzv. Kontraktovými voľbami o počiatok zmien, alebo či išlo o zradu. Na druhej strane dôsledkom tohto štiepenia na komunizmus a antikomunizmus zostalo rozdelenie politického spektra na dva segmenty, na segment postsolidaritný a postkomunistický, ktorý sa ukázal ako značne vitálny a v podstate pretrvával až do roku 2007, až potom možno hovoriť o istej postupnej erózii. To znamená, postkomunistický zväz demokratickej ľavice mal v podstate veľmi obmedzený výber koaličných partnerov a v podstate jediným relevantným koaličným partnerom zostala Poľská ľudová strana, ktorá bola vlastne satelitnou stranou Poľskej zjednotenej robotníckej strany. Pokus o vybudovanie ľavice prekonávajúcej deliace čiary, tzv. Únie práce, bol neúspešný a táto strana väčší vplyv nezískala. Vzťah k minulosti bol dôležitejší ako programové otázky a v podstate ten potenciálny kompromis v spoločnosti bol napríklad odmietnutý antikomunistickou pravicou aj pri tvorbe ústavy v roku 1997. To znamená, môžeme hovoriť fakticky do roku 2007 o čiastočnom vylúčení postkomunistických, respektíve následnických subjektov komunistickej strany, následnického subjektu z koaličných stratégií politických strán. A v podstate takým prelomom sa stalo až obdobie roku 2006 až 2008, keď sa vytvoril blok tzv. Ľavice a demokratov za účasti postdisidentskej demokratickej strany Demokrati PL, čo bol vlastne následnícky subjekt Únie slobody. Česká republika je zásadne odlišný prípad. Išlo o zamrznutý posttotalitný režim, ktorého zdrojom legitimity bola invázia vojsk Varšavskej zmluvy v roku 1968. A samozrejme, reformný potenciál komunistickej strany bol veľmi nízky, čo prispelo ale nárastu antikomunizmu, plnej izolácii KSČM, ale aj k oslabeniu možnosti Českej strany sociálnej demokracie formovať koalície. Antikomunizmus ale sa zároveň stával aj súčasťou agendy autoritatívnej pravice. A na druhej strane tiež možno hovoriť o istom selektívnom antikomunizme, keďže napríklad netýkal sa bývalej satelitnej strany KDU, ČSL,
ale ani napríklad spolupráce medzi občianskou demokratickou stranou a KSČM pri voľbe prezidenta Václava Klausa, čo sa udialo vlastne dvakrát. Antikomunizmus v Českej republike prispieval k delegitimizácii ľavicovej kritiky transformácie, čiže stal sa veľmi dôležitou súčasťou agendy strán pravého stredu. Na Slovensku režim mal konsenzuálnejší charakter v porovnaní s Českom a aj to a slabosť občianskej spoločnosti spôsobila silnú prítomnosť bývalých komunistov v politike. Na druhej strane strana demokratickej ľavice sa ako následnícky subjekt komunistickej strany podporoval nielen demokratizačný proces, ale aj opozíciu voči autoritárstvu. Od druhej polovice roku 1990 sa zároveň kľúčovou otázkou, kľúčovým konfliktom stala samostatnosť štátu, to znamená antikomunistické štiepenia boli zatlačené v podstate na nižšie priečky z hľadiska svojej relevancie. K komunistickej minulosti mal ambivalentný postoj aj nový subjekt, ktorý slovenskú politiku ovládal v 90. rokoch, Hnutie za demokratické Slovensko. Na jednej strane HZDS prijalo zákon o protiprávnosti komunistického režimu, zároveň sa usilovalo o získanie postkomunistického elektorátu a postkomunistických subjektov. Strana demokratickej ľavice svoju izoláciu prekonávala v roku 1994 a po roku 1998, keď sa stala súčasťou proeurópskej koalície a na druhej strane po jej na to doplatila svojou vlastnou existenciou. Zároveň však netransformovaná komunistická strana Slovenska, respektíve novokonštituovaná, ale tradicionalisticky orientovaná, keď sa dostala do parlamentu, nachádzala sa v plnej neformálnej izolácie. Následnícky subjekt v podstate druhá ako taká nejaká druhá generácia postkomunistických strán, Smer sociálna demokracia, vo svojej agende po roku 2006 častokrát pripomínala niektoré prvky komunistickej ideológie v pozitívnom svetle. A posledný takýto prípad je Maďarsko, kde režim sa vyznačoval národno-konsenzuálnym charakterom. Maďarská socialistická robotnícka strana a neskôr teda Maďarská socialistická strana, ktorá zdedila väčšiu časť členskej základne a hlavne väčšiu časť aj, teda aj majetok tejto strany a organizačné štruktúry, sa stala teda aktívnym subjektom transformácie. A po istom období izolácie v rokoch 90 až 94 sa v podstate stala jedným z dominantných subjektov na maďarskej politickej scéne, dokázala prekonať túto izoláciu práve s partnerstvom s niekedy v minulosti najradikálnejším antikomunistickým subjektom, ktorým bol postdisidentský zväz slobodných demokratov. Maďarská socialistická strana sa stala prozápadným aktérom politickej scény, aj keď bola obviňovaná Viktorom Orbánom z lojality voči Rusku. O mnoho zaujímavejšie je osud týchto štiepení antikomunistických a tu vlastne toto je v podstate posledná časť po roku 2010, kde čo súvisí s viacerými faktormi. A síce ukazuje sa, že tá antikomunistická klivič pretrváva, aj keď v značne modifikovanej podobe. Na jednej strane možno hovoriť v prípade povedzme Poľska, Maďarska, ale aj Slovenska a Česka o istej radikalizácie pravicových strán v snahe poraziť postkomunistické subjekty. Na druhej strane ale možno hovoriť aj o tom, že o istej destigmatizácii identity spájajúcej dané subjekty, niektoré subjekty s bývalým režimom. Týka sa to povedzme strany Smer, sociálna demokracia, konkrétne predovšetkým podpredsedu, súčasného podpredsedu tejto strany Ľuboša Blahu, ale aj postupného uvoľňovania izolácie komunistickej strany Čiech a Moravy v priamých voľbách prezidenta. Napokon Miloš Zeman sa ako prvý český prezident zúčastnil zjazdu tejto strany, spolupráce komunistickej strany aj s Václavom Klausom a toleranciou vlády a vládnej koalície ANO, Česká strana sociálno-demokratická.
A druhý moment, ktorý prispel k revitalizácii a reinterpretácii antikomunistických štiepení, bolo vyhrotenie konfliktu medzi Západom a Ruskou federáciou po vypuknutí tzv. Ukrajinskej krízy. To prekonávanie izolácie komunistických a čiastočne aj postkomunistických subjektov o tom svedčí aj zbližovanie týchto strán s niektorými zo skupeniami krajnej antisystémovej pravice. A navyše v Poľsku a v Maďarsku v podstate antikomunizmus, antikomunistické štiepenie je tematizované ako legitimizačný nástroj stranického vládnutia štátu stranami Právo a spravodlivosť a Fidesz. Ale zároveň tento antikomunistický konflikt slúži aj ako nástroj delegitimizácie umiernených antikomunistických elít z 90. rokov, napríklad Lecha Valensu a vôbec napríklad v Poľsku účastníkov okrúhleho stola, ale aj členov, povedzme, Zväzu slobodných demokratov v Maďarsku. Takže ak na jednej strane komunistická minulosť štáty Vyšehradskej skupiny spája, jej interpretácia ich rozdeľuje. Antikomunistická klívič pritom nemusí vyplývať z prítomnosti silných komunistických strán, ktoré sa usilujú o zvrhnutie alebo nahradenie liberálnej demokracie. Po roku 2010, to znamená viac než dve dekády od politických zmien, táto klívič nevymizla, ale prechádza svojou reinterpretáciou, kde sa kľúčovým faktorom stáva práve ukrajinská otázka a konflikt medzi EÚ a Ruskom. Ak v 90. rokoch bol antikomunizmus predstavoval nástroj konštituovania a konsolidácie režimu liberálnej demokracie a aj istý prostriedok jej legitimizácie, už vtedy sa začal prejavovať aj ako potenciálny zdroj ohrozenia. Po roku 2010 sa v plnom rozsahu prejavujú a najmä v Poľsku a v Maďarsku, ale aj v ďalších štátoch Vyšehradskej skupiny, tá druhá stránka, tie antidemokratické aspekty antikomunizmu. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem Juraji Marušakovi, jeho príspevek istým spôsobom doplnil to téma, ktoré zaznelo v prvním príspevku a do isté miery také otevře tu perspektivu, kterou použije příspěvek třetí dnešního odpoledne, to je příspěvek pana kolegy Slačálka, ten se bude jaksi zabývat tím naším tématem z opačného pólu, bude se zabývat českým antikomunismem, ale opět ve mezinárodním, především tedy vyšegrádském srovnání. Ondřej Slačálek je odborným asistentem Ústavu politologie Filozofické fakulty Karlovy univerzity, je, myslím, především politologem a zabývá se širokým spektrem témat politického vývoje po roce 1989, nacionalismem, extremismem, radikalismem, anarchismem a tak dále. A na toto témata také často publikuje, čili následující čtvrthodina je věnována typologizaci českého antikomunismu a panu Ondřeji Slačálkovi. Děkuji za slovo, děkuji organizátorům za tedy už pořádání takovéhle jako velmi zajímavé konference. Ten můj příspěvek bude částečně úvahou o tom, jak konceptualizovat a typologizovat český antikomunismus a pak i nad tím, co nám to může přinést a jestli třeba z toho mohou plynout nějaké závěry, které by mohly třeba i navázat dialog s tím velmi zajímavým předchozím příspěvkem Juraje Marušaka. Samozřejmě mluvit o antikomunismu, snažit se ho konceptualizovat, je spojeno s různými problémy. Počínaje tím, že antikomunismus funguje ve veřejném prostoru jako sebeidentifikace některých aktérů, jako mediální zkratka, která zahrnuje celou řadu různých postojů a vlastně možná častěji než jako sebeidentifikace, jako polemická nálepka, jako tedy imputace nějaké pozice. Zároveň tím pádem je mnohem víc kategorií praxe než
analytickou kategorií a víme z Bourdieuho nebo třeba z textu Brubakera Coopera o identitě, že vlastně může být hrozně ošidné pracovat s kategoriemi praxe jako s analytickými kategoriemi, že je nutné vnímat podvojnost těch použití. Z druhé strany asi jakákoliv odborná diskuze o politice i z různých oborů, jako se tomu nevyhne, naše klíčové pojmy, s kterými pracujeme, demokracie, válka, terorismus, jsou zároveň jako velmi polemickými pojmy kategoriemi praxe a zároveň tedy analytickými kategoriemi. A pokud jde o tu různost, tak je nutné, jako právě k tomu by měla sloužit nějaká jako konceptualizace a typologizace, aby ji dokázala nějakým způsobem systematičtěji uchopit a dala v té mlze nějaké orientační body. Jak antikomunismus vymezit, navrhuju tři základní definiční prvky. První z nich je homogenizace a esencializace komunismu, tedy představa o tom, že existuje jeden komunismus, který může mít mnoho různých projevů měnících se v času a prostoru, ale v zásadě mají jednu a to zavrženíhodnou podstatu. Dále je to práce s nějakým, s tím, co Stanley Cohen ve své práci o morální panice označil jako composite image, jako složený obraz, tedy obraz, který se skládá z relativně malého množství atributů, které mají zároveň jako vysvětlující a hodnotící funkci. Jo? Samozřejmě u komunismu je jedním z takových klíčových atributů zločiny komunismu a adjektivum zločinný komunismus. Pokud se použije, tak jako si už není třeba nic dalšího vysvětlovat. A konečně jako implikace těchto dvou prvků je vlastně jako telos antikomunismu, a to je vyloučení komunismu a komunistických subjektů z nějakých forem demokratického uznání, jejich vytlačení z demokratické politiky, protože tam z podstaty věci nepatří, případně z jakéhokoliv uznání. Je tam jako, může tam být představa, že jako nemohou ani třeba přestat legitimního partnera pro jako v rámci mezinárodní politiky, že je třeba od jejich vlivu a jejich třeba kulturního dopadu očistit nějakým způsobem národní dějiny, že se jedná o jaksi myšlenky tak šílené, že patří někam mimo jako oblast duševního zdraví a tak dále a tak podobně. Ale takovou jako druhou důležitou charakteristiku antikomunismu nebo důležitým jako aspektem je taky vztah k nekomunistickým aktérům, k nějakému vnějšku. A ten vztah se hodně proměňuje. Jsou takový, řekl bych, odlišil bych dvě základní implikace. Buď ten nekomunistický vnějšek je vlastně v kontrastu s komunismem a tím pádem je jako v principu už jenom tím, že není komunistický, tak je vlastně favorizován, tak je principiálně akceptovatelný. Obyčejně jako je kontrastovaný jako ten normální svět, jako ten norm, jako jo, něco, co tedy už jenom tím, že vedle toho stojí ti zločinní komunisté, tak si to vlastně jako zaslouží nějakou jako akceptaci. A nebo naopak existuje v tom antikomunistickém diskurzu celá řada, jako abych dovysvětlil předchozí charakteristiku, jako demokracie třeba v tom antikomunistickém diskurzu velmi často je, jako se nemusí zdůvodňovat nebo jako obhajovat svými kvalitami, ale je prostě kvalitou už tím, že není komunismem. Někdy taky některé autoritářské režimy jsou kvalitou už jenom tím, že nejsou komunismem. Ale když teda
přejdeme jako vlastně k druhé možnosti, jaký ten vnějšek má v tom antikomunistickém diskurzu, tak je to kontaminace. Jako nejčastěji je ta kontaminace způsobena buď nějakou důležitou podobností s komunismem. Jo. Velká část levice je vnímána jako tedy nějakým způsobem ne sice komunistická, ale tak či onak blízká komunismu v některých podobách toho antikomunistického diskurzu. Feminismus bývá často uchopován jako jazykem antikomunismu, jako ta nová kolektivistická ideologie, která rozděluje společnost a tak dále. A nebo druhou možností, jak se stát tím kontaminovaným vnějškem, je neadekvátní reakce na komunismus. Jo? Samozřejmě jo, tedy permisivní přístup, který implikuje minimálně to, že si ten aktér neuvědomuje vážnost situace a vážnost té hrozby, anebo morální závažnost, což samozřejmě zní taky činí minimálně morálně podezřelou, pokud ne morálně podřadnou entitu. A nejčastěji to je samozřejmě kombinace obojího, kdy ta podobnost má vlastně vysvětlující funkci a slouží k pochopení té neadekvátní reakce. Základem typologie mohou být různé otázky, takový tři nejzákladnější jsou dle mého názoru, co je vyloučeno, na jakém základě k vyloučení dochází a s jakou intenzitou vyloučování probíhá. Navrhuji tady čtyři různé přístupy. Ten první vychází z popisu, z analýzy historika Petra Roubala, který se věnoval ODA v 90. letech a mluvil o tom, že vlastně ta strana měla silně antikomunistickou identitu, ale ta pro ní neimplikovala jako nutně zaměření na politiku paměti a historie a nějakou typy potlačování komunistické strany, ale mnohem spíš oddanost jako tomu, řekněme, tržně liberálnímu projektu a budování té jako kapitalistické utopie, jakožto nejlepší prevence proti jako návratu. A myslím si, že ten pojem antikomunismus v budoucnosti jde jako Petru Rubalovi trochu cizit a rozšířit ho vlastně nejenom na tu ODA, ale i na jako ODS Václava Klause. A samozřejmě ten pojem už implikuje vlastně nějaký antikomunismus minulosti, tedy takový, který jako se zaměřuje na jako čelení těm aktérům, kteří jsou kontinuitní nápravu těch bezprostředních křivd, jo, typově proti privatizaci a tržním reformám by stavil spíš restituce a tak dále a tak podobně. Další možnost je jako typologizovat antikomunismus na základě toho, jak kritizuje společenskou změnu. Tam jsem vytvořil tři stupně. Antikomunismus odepřené spravedlnosti, antikomunismus odepřené revoluce, antikomunismus odepřeného násilí. Samozřejmě tím nejčastějším je představa, že tedy jaksi společenská změna, která proběhla, tak nezahrnovala dostatečně silné potrestání viníků toho předchozího režimu a tím vlastně i díky právní kontinuitě vytvořila vlastně nespravedlnosti. Antikomunismus odepřené revoluce je charakteristický pro spíš jako menšinový předpok, jako mluví o tom, že vlastně v důsledku toho ta společenská změna ani nebyla opravdová, že nějakým způsobem přešla velká část těch jako vlivových bratrstev a jako elit do toho nového režimu, čili vlastně nedošlo k revoluci. Antikomunismus odepřeného násilí se explicitně projevuje velmi málo, ale existuje. Výrazným představitelem je emigrantský publicista Rostislav Hedvíček, který hovoří o tom, že prostě vedení komunistické strany, tuším až do okresních tajemníků, mělo být prostě oběšeno a že jako bez toho nedojde k nějaké katarzi. Nabízí se typologizace na základě politických východisek, kdy teda antikomunismus konzervativní spojuje antikomunismus s nějakým úsilím o obnovu určitých hodnot v politice. Antikomunismus krajní pravice
nemá vlastní hodnoty, má spíš jako hrozně radikalizuje některé selektivně vybrané hodnoty konzervativců, tak vlastně na to jako navazuje a radikalizuje to. Antikomunismus liberální spíš jako kdyby bránil ten prostor politiky před jako invazí hodnot a jako kdyby bránil ať už tedy těch komunistických nebo taky těch konzervativních. Antikomunismus levicový je spíš založen na potřebě jako očistit sebe a očistit levici od toho jako od jak tedy dědictví těch režimů, tak od jako politické praxe a politické kultury spojené s komunistickými stranami. Antikomunismus obrany statu quo versus antikomunismus kritiky transformace asi není potřeba vysvětlovat. Stejně jako asi celkem intuitivní je, že jako objektem antikomunismu zdaleka nebyli jenom komunisté. Václav Žák celkem výhodně argumentuje v rizicích mobilizační politiky. Vlastně výrazným objektem se staly liberálové z občanského hnutí podle Radka Bubna, Jiřího Koupka a Martina Poláška. Fungoval vlastně antikomunismus v druhé půli 90. let a pak v té následné dekádě je hlavně vůči sociální demokracii. Dneska vlastně vidíme jako antikomunismus zaměřen na celé spektrum jak aktérů, tak třeba některých aspektů západu, politickou korektnost, feminismus, ideologie. Ale někdy taky vlastně to antikomunistické rámování nefunguje vůči určitým aktérům, ale vůči určitému typu praktik, které se spojují s dědictvím toho minulého režimu, vylučování, kádrování, ideologičnosti. Samozřejmě pak to užití těchto figur se zdaleka neomezuje na lidi, kteří byli antikomunisty ve smyslu té definice. Úplně stručně vlastně Ivan Krastev a Stephen Holmes ve své nedávné knize pomenovali jako jeden z problémů transformace středo- a východoevropských zemí takzvanou německou ideologii, ironicky si učili z Marxa a Engelse, přenos německých norem a důsledku specificky německého vypořádání s nacismem jako zlatého standardu transformace. Oni si všímají, že vlastně to narazilo na problém s nacionalismem. Zatímco poučením v Německu logicky mohlo být velmi důsledná kritika nacionalismu. Poláci a Maďaři v jisté míry nechápali, proč by měli najednou kritizovat své nacionalistické hrdiny, kteří bojovali s nacistickým Německem i Stalinovým Sovětským svazem. V případě Polska. Jakoby v českém a naopak jako vlastně ten antikomunismus na sebe vzal tu podobu ideologie paměti národa, teda ztotožnění národa s obětí vnějšího tlaku a násilí. To je v českém kontextu vlastně hrozně nefunkční i kvůli jako široké historické legitimitě KSČ. A spíš jako tady i jinde se prosazovalo alternativní pojetí německé ideologie. To znamená vyloučení nacismu jako paradigma pro vyloučení komunismu a totální ekvivalence nacismu a komunismu jako projev spravedlnosti. Jako něco, co jako bude známé, až teprve jako adekvátně umístíme ten komunismus na stejné místo, na jakém je nacismus, tak vlastně se vyrovnáme s minulostí. Což ovšem je paradoxní, protože naráží na klíčové východisko té německé ideologie, to znamená představu o jedinečnosti nacismu a jeho zločinu. A teďka jenom už úplně závěrečně stručná poznámka k tomu, k tématu, které vlastně tady pojednal Juraj Marušák. Je vlastně jako ten zajímavý rozdíl, který už tady víckrát padl, je, že KSČM si na rozdíl od Maďarska, Polska a jiných zemí udržela značnou kontinuitu. A to, co je zajímavé, je, že v Polsku a v Maďarsku se antikomunismus stal důležitou komponentou pro nástup konzervativně nacionalistických sil, které vlastně stalo takovým morálním tmelem pro kritiku transformace, jo, pro představu, že to teda nebyla skutečná transformace a že byla zkažená těmi aktéry, kteří ji prováděli.
ve spojení s konzervativními hodnotami a národovectvím pod spojením s nějakou pamětí národa, že role roku 1956 v Orbánově ideologii. A jako odkaz postkomunistický levici jako teda nositeli. A v českém kontextu vlastně ten antikomunismus byl přes to, že jako souhlasím s tezí, že byl uplatňován vůči mnohem širšímu spektru aktérů, tak ho dost výrazně vázala KSČM. A ta KSČM provokovala v život zejména ten liberální antikomunismus a zejména ten antikomunismus jako obrany statu quo a obrany nějaké podoby demokratické kultury. A zároveň to byla právě KSČM, která přitahovala kritické množství hodnotově konzervativních, nacionalistických a vůči transformaci kritických voličů. Takže jakoby tady vlastně sehrála v něčem roli, kterou jinde mohli sehrát antikomunističtí národní konzervativci. A čtyři závěrečné otázky, které poukazují k určitým paradoxům antikomunismu. Antikomunismus chce vlastně popřít komunistickou minulost, odmítnout jí, ale zároveň akcentem na ní udržuje její relevanci. Jo? Jakoby je něčím, jako, co je vlastně stále strašně důležité, co je vlastně stále vyvolávané v život, pokud to má takový význam. Další otázka spočívá v tom, k čemu je vlastně antikomunismus zaměřen. Je to odkaz k nějaké zločinné a v antikomunistickém diskurzu jednoznačné minulosti, ale zároveň má představovat silnou morální kritiku přítomnosti. Je tam silný akcent na odmítnutí nedemokratické politické kultury, ale jak ukazují Žák a Buben, Koubek a Polášek, tak jako ta mobilizační politika nebo důraz na vyloučení, kterou komunismus přináší, tak má taky svoje jako vážné defekty z hlediska demokratické politické kultury. A moje úplně závěrečná otázka by byla, do jaké míry má antikomunismus konzervativní tendenci? Samozřejmě viděli jsme, že jsou různé antikomunismy, ale přece jenom antikomunismus je silným vstupem hodnot do politiky. A v důsledku toho si lze klást otázku, zda jako může být funkční liberální antikomunismus, anebo zda vlastně vždycky, když jako vnášíme hodnoty takhle silným způsobem do politiky, tak jestli to nemá nezbytně nějaké antiliberální implikace. A tady bych moc poděkoval za vaši pozornost a vyjádřil naději, že se třeba k něčemu z toho vrátíme v diskuzi. Děkuji panu kolegu Slačákovi, který teda trochu přece jenom ten svůj časový limit přetáhl, ale na druhou stranu nás zase zásobil celou baterii otázek, ke kterým se třeba můžeme vrátit ještě v závěrečné debatě, kde přijdou-li otázky od publika. Ty první tři příspěvky se tak či onak věnovaly politickým systémům a politickému vývoji v postkomunistické střední Evropě. Ten čtvrtý příspěvek přece jenom má trošku jinou perspektivu, bude se zabývat procesem utváření paměti na komunistické období, především tedy v českém a slovenském prostředí. Zajímavé na tom je, že předmět té paměti je tentýž československý komunismus, ale jak asi se dovíme, ta paměť není úplně totožná, ale bude to asi v širším mezinárodním kontextu. Autorem toho předposledního příspěvku je Markéta Devátá, vědecká nebo výzkumná pracovnice Ústavu pro soudobé dějiny Akademie věd České republiky. Markéta Devátá se zabývá v poslední době jednak především ideologií a výchovou v období komunistickém, ale také právě těmito otázkami paměti na komunismus ve veřejném prostoru. Tak prosím o váš příspěvek. Já děkuji za pozornost. Ve svém příspěvku bych ráda poukázala na potenciál výzkumu pamětních míst, jež mohou být shodným a i mezinárodně srozumitelným referenčním polem k promýšlení otázek, jak je ve veřejném prostoru komunikována minulost, vytvářena a sdílena paměť a jak je instrumentalizována v aktuálních společensko-politických diskurzech.
Já se tady otevřu taky. Tak, omlouvám se za zdržení a dovolím se začít krátkým exkurzem před listopad 89. Pomníkovou strategii za normalizace určovalo úsilí obnovit kontinuitu budované paměti komunismu, jež byla během pražského jara narušována jinými reminiscencemi. Lidé v desítkách měst a obcích dohledali po různu ukryté Masarykovy sochy a bysty a slavnostně je reinstalovali. Samostatnou kapitolu pak tvoří obrazoborectví připomínek na osvobození Rudou armádou po srpnové okupaci. Ty přitom měly v pomníkové ikonografii a symbolice ústřední místo, odůvodňovaly zásadní politický obrat k cestě k socialismu a komunismu. Na počátku 80. let to v ideologické komisi u VKSČ výstižně shrnul Vasil Bila, když se vyjadřoval k nakonec nerealizovanému pomníku osvobození na uprázdněném místě po Stalinově pomníku na Letné. Jak řekl, má to být symbol všeho, co tu je. Také se vrátil k okolnostem výstavby několika kritizovaných Gottwaldových pomníků z roku 73. Cituji. Vím, jak to kvaltovalo. Bylo to období, kdy jsme odrazili kontrarevoluci, která útočila na Klementa Gottwalda, na jeho politiku, na politiku celé komunistické strany. Proto tak rychle. Konec citátu. Pomníky TGM, které příkladně demonstrují úzké propojení vzpomínkové kultury s politickými režimy, se znovu instalovaly po listopadu 89. V některých případech již po čtvrté, to je tam, kde stihly reinstalace po válce a v době pražského jara. Vedle toho se začala tvořit nová, do značné míry přepoulovaná paměť na komunismus. Jejím společným jmenovatelem bylo poukazování na zločiny komunistického režimu. Již v roce 1990 se v pamětních místech v Česku objevují víceméně všechny hlavní motivy budované paměti. Připomínají se oběti intervence, živé pochodně, oběti železné opony, utrpení politických vězňů v jakých mořských táborech, umučení a popravení v represích 50. let, oběti komunistického režimu obecně i první oslavné připomínky listopadu 89. Stěžejní téma perzekuce se postupně rozčlenilo na více segmentů v armádě, církvích, mezi intelektuální a politickou opozicí, na venkově spojené s násilnou kolektivizací, zájmových organizacích jako Sokol, Orel, Scout v prostředí disentu a nonkonformní kultury a zprostředkovaně také únikem do exilu a emigrace. Za značným počtem pamětních míst stojí Konfederace politických vězňů, která byla v 90. letech jednoznačně nejvýznamnějším aktérem a tvůrcem budované paměti. Zejména obraz 50. let, tak jak je dnes ve veřejném prostoru prezentován, je jejím dílem. Začala tím nová fáze pomníkové orientace v dějinách, potvrzování založené tradice a její předávání dalším generacím k následování. Dnes do panteonu českého vzpomínání na dobu komunismu patří Milada Horáková, Josef Toufar, Heliodor Píka, Jan Palach, Karel Kryl a Václav Havel jako šestice nejpřipomínanějších osobností. Podíváme-li se na Slovensko, i zde do značné míry formuje paměť komunismu Konfederace politických vězňů, a to i v současnosti, na rozdíl od české KPV, která se kvůli sporům o legitimitu vedení pohybuje na samé hraně existence. Také tematická skladba pamětních míst na Slovensku je do velké míry podobná. Existují však odlišné akcenty, na něž poukazují například centrální pětní místa zřízená z kraje 90. let na pražském Ďábeckém hřbitově, respektive bratislavském Bružinově. Zatímco čeští političtí vězni začali usilovat o společenské uznání jejich rezistence za třetí odboj, slovenští o uznání politického útlaku již od konce války.
Takové vnímání minulosti podporují na Slovensku další pamětní desky s dedikacemi jako popraveným, umučeným a pronásledovaným v boji proti komunismu 45-89 v Košicích, obětem komunismu 44-89 ve Zvolenu a další. Jiné tuto kontinuitu zdůrazňují výčtem individuálně prožitých represích, například politický vězeň 45-46 zařazen do PTB 51-54. Další odlišnost spočívá v chápání určitých událostí z širší perspektivy slovenské státní emancipace. Demonstruje to například pamětní deska připomínající časopis Kulturní život s nápisem, že jeho redakce, cituji, otevírala cestu nezávislosti milovaného Slovenska. Konec citátu. V Česku také nenajdeme pomník připomínající maďarské události roku 56, který obětem diktaturu odhalili v Dunajské středě, což je ale přirozeně podmíněno hlavně regionálně. Pomníky a pamětní desky jsou z hlediska paměťotvorné funkce významné i tím, že k sobě vážou opakované pietní ceremonie a rituály. To ovšem platí i obráceně. Ke kladení věnců a proslovení státnické řeči jsou potřeba pamětní místa. Dnes můžeme se smíšenými pocity pohlížet na iniciativu z 90. let vybudovat u sochy svatého Václava památník třetího odboje s věčným ohněm, kam by politické reprezentace mohly doprovázet zahraniční návštěvy. Proslovy u příležitosti významných výročí minulost komunikují, aktualizují a instrumentalizují a díky zprostředkování médií mohou mít i celospolečenský dopad. Vzpomeňme například na vypískání Miloše Zemana na Albertově v roce 2014 nebo Andreje Babiše u Českého rozhlasu v roce 2018. Souvisí to s dalšími rovinami interakce kolem pamětních míst, legitimizační funkcí, strážením jejich odkazu občanskou společností a přirozeně také s otázkou, kdo je legitimním reprezentantem takové občanské společnosti. Z hlediska prosazování určité historické paměti na dobu komunismu můžeme vysledovat dlouhodobě funkční koalice propojující nositele této paměti a politická uskupení, jež jsou takovému náhledu nakloněna. Mám na mysli zejména spojenectví Konfederace politických vězňů a ODS a KSČM s klubem Českého pohraničí, který sdružuje veterány u pohraničních útvarů. Aktivity posledně jmenované usilují a ne neúspěšně o návrat paměti do veřejného prostoru, jež byla po listopadu 89 významně marginalizována. Tyto dvě koalice se střetly o třetí odboj, jenž by komplikovanou historii 20. století symbolicky zjednodušil do posloupnosti tří odbojů. To bylo a je pro komunisty samozřejmě nepřijatelný výklad, který mimo jiné zpochybňuje také povahu protinacistického druhého odboje, který si po desetiletí přivlastňovali. Proti uzákonění třetího odboje vyrukovali s kartou vnějšího ohrožení republiky po únoru 48, neboť v otázce oprávněného střílení do uprchlíků na hranici neexistuje dostatečná společenská podpora. Proto také medializování případů Babice a Mašíny jako příkladů terorismu, kde je společnost dlouhodobě rozdělena. A organizování veřejných ceremonií u pamětních míst, mimo jiné vybudovaný převážně v 70. letech. Zde se dostává do hry i problém samospráv, zda pomníky a pamětní desky poplatné ideologickému výkladu předchozího režimu deinstalovat či nikoli. A logicky také otázka, nakolik jsou ideologicky zatížena nová pamětní místa. Na Slovensku to vidíme na problému, jak se vypořádat s komemorací tzv. Slavných rodáků, jako je Gustav Husák či Vasil Bilak. Pomníky hrají významnou roli v politice paměti, což můžeme vidět i na současném dění kolem těch, které, ať již fakticky či domněle, symbolizují éru otrokářství a kolonialismu. V postkomunistických zemí se politika paměti komunikuje kolem pomníku Rudé armády, kde probíhají a stále probíhají bez výsledku diskuse, zda jsou symbolem osvobození či sovětizace. U nás se pro 90. léta hovoří o tiché úmluvě tyto pomníky ponechat, aniž by to přirozeně muselo platit absolutně. Zejména ne pro západní Čechy, kde jejich instalace měly potlačovat paměť na osvobození americkou armádou
a kde tato manipulace s historickou pamětí přispěla k aktům poškozování sovětských pomníků po okupaci 1968. Sochy sovětských vojáků strhávali lidé už v Maďarsku během povstání 1956. V roce 2013 v bulharské Sofii pomník Rudé armádě posloužil k vyjádření omluvy za bulharskou účast proti okupaci Československa, kdy byl reliéf pomníku znázorňující sovětské vojáky posprejován růžovou barvou. Šlo o jasný odkaz na přetření sovětského tanku v Praze, jímž chtěl David Černý poukázat na ztrátu legitimity takové připomínky. Sofijský pomník se stal objektem pro artikulaci postojů i k dalším politickým tématům, včetně připomínání domácích obětí komunismu. V Polsku pomníky Rudé armády jsou, či spíše byly, lidovou tvořivostí doplňovány o symboly Polsky, valčonce či rovnou svastiky, které poukazovaly na to, že obraz osvobození je trvale zatížen negativními konotacemi německo-sovětského paktu okupace východního Polska, Katyně, zastavení fronty před postalou Varšavou. Několik příkladů z mnoha demonstruje, jak silně přitahují veřejnost, aby skrze ně poukazovala na jinou historickou paměť. Panuje vesměs shoda, že ostrý kurz ruských oficiálních protestů proti jakékoliv manipulaci s pomníky osvobození byl nastoupen s Putinem a jeho politikou paměti. Všechny konotace událostí let 1956, 61, 68, které do diskurzu vneslo mimo jiné dění kolem pražského Koněvova pomníku v roce 2018 a nakonec i událostí let 39 až 41, když se dotýkají nejen Polska, ale i baltských zemí, jsou sice nepříjemné, v zásadě je ale důležitý jen rok 1945. Pro Rusko symbol vítězství ve velké vlastenecké válce osvobození Evropy, kterému přineslo oběť za oběť životy milionů sovětských vojáků a stěžejní bod identifikace se sovětským dědictvím. Většina zemí bývalého sovětského bloku se sovětskými pomníky, které společnosti rozdělují, klopotně vyrovnává samosprávnou cestou. Výjimkou je Polsko, kde se jejich symbioza s budovanou antikomunistickou pamětí stala ve veřejném prostoru neudržitelnou. Nicméně politicky prosazená a de facto státem organizovaná eliminace tzv. Pomníků vděčnosti za klíčové úlohy Institutu národní paměti vzbudila odmítavé reakce i v Polsku samém. Některá města a obce vyhlásily, že své pomníky budou bránit. Specifickým případem je pak Německo, kde pod patronací sjednoceného státu zůstaly zachovány, byly renovovány a postupně se zvýšenou se mírou akceptovány. A kde jiné zacházení je dáno jednak sjednocením dědictví nacismu a jednak tím, že dědictví komunismu naopak celospolečenským problémem není. Vytěsňování komunistické minulosti souvisí také se snahou zařadit se zpátky do Evropy a euroatlantického civilizačního okruhu. Vyjádřením této intence nebyly jen první velkolepé státní oslavy 17. listopadu s hlavním hostem Georgem Bushem starším, ale i rozhodnutí Václava Havla uspořádat v roce 1990 hlavní oslavy dnů osvobození v Plzni. Připomeňme i přinesení oslav z 9. na 8. května, které v parlamentu prosazoval Miloš Zeman a vymezoval se tehdy proti politicky motivované a často zneužívané osvoboditelské legendě. Nárok patřit znovu do Evropy nepřímo vznesli zákonodárci i zákonem o protiprávnosti komunistického režimu z roku 1993 a na Slovensku 1996, v němž deklarovali vinu KSČ mimo jiné i za programové ničení tradičních hodnot evropské civilizace. Tyto a další akty politiky paměti z počátku 90. let delegitimizující bývalý režim zároveň naznačovaly bezproblémový mentální přechod společností s komunistickou minulostí. Jak se ale s odstupem vyjevuje, tento proces byl a stále je o dost složitější. Děkuji za pozornost. Já děkuji za referát.
Možná, že se i k tomuhle tématu vrátíme v závěrečné debatě, ale musím říct, že zatím příliš mnoho dotazů neregistrujeme. Sleduje nás něco víc než 20 diváků, což je pozdním pátečním odpoledním úžasné, tak to jsou zjevně lidi, kteří opravdu mají o naše téma zájem, ale přece jen bych jim nabídl, aby se svými dotazy nebo komentáři připojili k tomu jednání o tak zajímavých tématech a budeme se jejich dotazům věnovat zhruba za 4 hodiny. Poslední příspěvek dnešního posledního panelu se zase vrátí k politickému vývoji po roce 1989 a k roli Komunistické strany Čech a Moravy jako jednoho z aktérů toho vývoje. Především se bude zabývat vztahem Komunistické strany Čech a Moravy k ekonomické transformaci. Ten příspěvek přednese Václav Rameš, který relativně nedávno absolvoval studium historie na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy, ale dnes je pracovníkem Ústavu pro soudobé dějiny. Tak prosím, pane kolego, máte slovo. Děkuji za uvedení i za pozvání, já se pokusím být co nejstručnější. Tak, můj příspěvek se bude věnovat tomu, jak komunistická strana po sametové revoluci reagovala na postupující demontáž socialistického a ekonomického systému. Bude strukturován jako odpověď na 3 následující otázky. Za prvé, jak se vyvíjel postoj komunistické strany vůči ekonomické reformě, prosazované v letech 1990 až 92 Československou federální vládou. Za druhé, jaký ekonomický program a s ním spojenou vizi společenského uspořádání nabízeli komunisté v této době voličům. Za třetí, jak úspěšní či neúspěšní byli v jeho prosazování. Sametová revoluce byla revolucí, jejíž aktéry spojovalo především úsilí o nastolení parlamentní demokracie a zrušení diktatury vládnoucí KSČ. Jak jistě víme, tak politické požadavky sametové revoluce cílily především na nastolení demokratického politického pořádku. Ekonomické otázky oproti tomu stály v pozadí, řekněme. Na tom grafu, který tam vidíme, který vypracoval James Crumfill, vidíme, že témata, která lze chápat jako bezprostředně související s ekonomikou, byla v seznamu požadavků protestujících zastoupena mnohem menší měrou než otázky týkající se demokratizace politického života. Pokud se podíváme na prohlášení politických subjektů hlavních z roku 89 Občanského fora Komunistické strany, tak vidíme, že jejich společným jmenovatelem bylo nastolení něčeho, co se nazývalo rovnoprávná existence různých typů vlastnictví. Nahoře vidíme ukázku z programu, volebního programu Občanského fóra, teda pardon, z volebního programu ne, z prohlášení Občanského fóra, co chceme, z listopadu 89. Dole potom je cit, nebo parafráze z prohlášení Demokratického fóra komunistů s velmi podobným obsahem. Dám tam vlastně o zrovnoprávnění všech forem vlastnictví. Oba texty se tedy vyslovují pro tržní mechanismus, popřípadě pro tržní hospodářství a zrovnoprávnění všech druhů vlastnictví. Tento pojem přitom v dobových výrocích nemůžeme chápat jako jaksi volání po prodeji státního majetku do soukromých rukou, ale po legalizaci soukromého vlastnictví a soukromého podnikání. Připomeňme, že určité formy soukromého podnikání umožňovala na konci 80. let i soudobá československá legislativa, jakkoliv jich bylo málo. Lze tedy říci, že s legalizací soukromého podnikání, kterou provedla Čalfova vláda národního porozumění v první polovině roku 1990, byla velká část komunistů srozuměna a neoponovalo jí ani nové porevoluční vedení čerstvě federalizované komunistické strany. Připomeňme taktéž, že ve vládě národního porozumění měli své zástupce i komunisté. Komunisté byli tedy účastní na schvalování prvních kroků ekonomické reformy, které vláda předložila federálnímu shromáždění v březnu 1990. Prvním konfliktním bodem, kde se rozešly názory KSČ s názory vlády národního porozumění, bylo zrušení samosprávných orgánů ve státních podnicích, které bylo provedeno zákonem o státním podniku k 1. květnu 1990. Ty orgány hospodářské samosprávy vznikly ve státních podnicích v roce 88 jako součást hospodářské přestavby.
Združovali zaměstnance podniku a měli pravomoc schvalovat jednak účetní závěrku podniku a zejména tedy volit ředitele, čili měli poměrně velké pravomoci. Nicméně architekti porevoluční ekonomické reformy ve vládě Národního porozumění je považovali za nežádoucí brzdu ekonomické reformy a proto prosazovali jejich zrušení. Z levicových stran byly Komunistická strana Čech a Moravy a Komunistická strana Slovenska jedinými politickými subjekty zastoupenými v parlamentu, které se proti zrušení podnikových samospráv postavily. Ale stejně tomu nemohli zabránit, protože ty samosprávy byly zrušeny od 1. května 1990. Jejich zrušením vypadl ze hry o privatizaci budu významný aktér, který se během demokratické revoluce podílel na provedení jednoho z jejich hlavních požadavků zbavit hospodářskou a státní byrokracii těch, kteří ve svých podnicích vládli předchozích 20 let. A nyní se podívejme na to, jak komunistická strana akceptovala privatizaci do svého programu. Ona se k ní postupně začala přiklánět na jaře 1990. Od jara 1990 tvořili páteř komunistického programu myšlenky ekonomické demokracie a samosprávy, koncentrované do pojmu demokratický socialismus. Na tyhož obsahem nicméně probíhaly velké spory uvnitř strany. V podstatě šlo ale o vymezení se proti, cituji, hromadění majetku v rukou privilegovaných jedinců a skupin a také proti rozprodeji národního bohatství do soukromých rukou či zahraničních. Nicméně v této věci došlo před volbami v červnu 90 ke změně. Původní stanovisko z první verze volebního programu, v němž se psalo, že strana není zásadně proti privatizaci určité části státních podniků a jejich prodeji soukromým osobám, především kolektivům pracujících, bylo nakonec volebního programu KSČM vypuštěno. Ty dvě ukázky vidíme tady. Nahoře je tedy původní verze programu obsahující slovo privatizace, dole je skutečný volební program KSČM z voleb 1990, který už to slovo neobsahuje. Nicméně je vidět, že komunistická strana jaksi akceptovala myšlenku, že by se mohla změnit nějakým způsobem struktura vlastnictví těch státních podniků. Tuto myšlenku už strana akceptovala, ačkoliv se ještě nepřihlásila otevřeně k pojmu privatizace. Nicméně představy komunistů o tom, jak by změna vlastnictví měla po revoluci probíhat, dostali konkrétní obrysy jen o několik měsíců později. V létě 1990 se v Československu rozběhla takzvaná spontánní privatizace. Totiž legalizace soukromého podnikání v květnu 1990 umožnila představitelům státem vlastněných podniků vyvádět státní majetek do soukromých rukou, tedy do nějakých spřátelených soukromých rukou, pochopitelně. Tato spontánní privatizace dosáhla v létě 1990 velkých rozměrů, ačkoliv její obsah nebyl nikdy vyčíslen. Nicméně postačoval k tomu, aby se z ní stalo prvořadé politické téma. Politická veřejnost začala být nakloněná radikálním opatřením a dveře rozsáhlé privatizaci tak byly otevřeny. Ve stejné době došlo k ostřejší polarizaci veřejnosti ve vztahu ke komunistické straně. Na podzim 1990 musel také novou Čalfovu vládu opustit generál Vacek, což byl jediný komunista, který v ní zasedal. Komunisté se tak dostali do ještě větší izolace. V reakci na radikalizaci veřejného mínění a poptávku po rychlém provedení nějaké formy privatizace předložila komunistická strana federálnímu shromáždění na začátku listopadu 1990 vlastní návrh privatizačního zákona. Šlo o jediný návrh privatizačního zákona, tedy vedle toho vládního, který byl předložený vedle toho vládního do parlamentu. Se na ně podíváme trošku blíže na tento komunistický návrh zákona privatizace, který je mimochodem na internetu, každý se tam může přečíst v digitálním repozitáři poslanecké sněmovny. Komunistický návrh počítal se zřízením na vládě nezávislých fondů hospodářské obnovy. V nichž by byl soustředěn majetek všech československých podniků. Fondy by se odpovídaly zákonodárným sborům na úrovni federace a republik a zastupitelským sborům na úrovni obcí. Ty fondy by svůj majetek, který by byl vyňat ze státních a obecních rozpočtů, mohly pronajímat či prodávat fyzickým a právnickým osobám, a to pouze formou konkurzu nebo dražby. Správní rady fondů, které by o prodejích rozhodovaly, by pak byly jmenovány národními radami či zastupitelstvy na federální úrovni předsednictvem federálního shromáždění.
Do doby prodeje či pronájmu měly tedy fondy vykonávat vlastnická práva, zejména kontrolovat podnikový management a odvolávat ho případně a provádět organizační změny ve spodnicích. Návrh zákona tak v podstatě vylučoval ze hry kuponovou privatizaci, která se už tehdy samozřejmě připravovala. A zejména vylučoval z rozhodování všechny tři vlády i jejich ministerstva celou exekutivu. A také počítal s mnohem výraznějším zapojením zákonodárných sborů a silnou decentralizací rozhodování až na úroveň obcí. Komunistický návrh privatizačního zákona však spadl pod stůl s tím, jak federální poslanci v únoru 1991 schválili vládní návrh zákona o velké privatizaci. V následujících měsících byl odklon komunistů směrem k radikální opozici zřetelný i na stránkách novin. Zde vidíme karikaturu v Rudém právu, která představuje vstup zahraničních vlastníků jako národní ohrožení. Text anekdoty zní: děti, Němci ustupují, do města vjíždí první americký kapitál. Jako národní ohrožení tak byla vnímaná i kuponová privatizace, která měla podle komunistů umožnit zahraničním vlastníkům skupovat akcie od zmatených drobných akcionářů, kteří nebudou vědět, co s nimi. Na jaře 1992 se komunistická strana stala součástí volební koalice Levý blok, která v českých zemích dosáhla ve volbách zisku mezi 14% a 15% a stala se tak druhou nejsilnější stranou. Čestným předsedou Levého bloku se stal charismatický a radikální rétor Ivan Sviták. Z jeho stoupající hvězdou se však komunistická strana začala prezentovat podobným jazykem, jaký se objevoval na stránkách dobového politického bulváru. Ve Svitákových metaforách bylo prosazení vládní ekonomické reformy, cituji, otázkou života a smrti národní kultury, otázkou dezerce od smyslu našich dějin. Sviták byl také hlasitým odpůrcem vládou prosazované velké privatizace, kterou označoval jako reprízu přemyslovského importu zahraničního kapitálu, to je taky citace, která měla vést k regermanizaci a reproletarizaci českých zemí prostřednictvím výprodeje národního majetku. Také citát. Tímto svým jazykem Sviták, co by předseda Levého bloku, zvýraznil již existující hospodářský nacionalismus uvnitř komunistické strany a navenek tak upozadil méně nacionální rétoriku například autora komunistického hospodářského programu a toho zákona, o kterém jsme mluvili, Zdeňka Háby, který se v debatách s vládními ekonomy snažil vystupovat jako seriózní partner do diskuze a iniciovat mnohostranná jednání o některých komunistických návrzích. Nicméně tedy příchod Ivana Svitáka znamenal jaksi radikální přechod do mnohem výraznější opozice, než jak to bylo třeba v roce 1990. K čemu to vedlo? Myšlenky ekonomické demokracie a zaměstnanecké privatizace, které komunisté ve svém programu prosazovali, se tak v jejich politickém jazyku, jim se prezentovali před volbami v roce 1992 na veřejnosti, spojili s nacionální rétorikou, která, jak už jsem říkal, podtrhla ten konfrontační charakter Levého bloku. Konsenzus na postupné privatizaci do rukou zaměstnanců při zachování nemalého množství podniků ve státním vlastnictví, který jednak komunisté prosazovali a který byl zároveň jedním z pilířů vládní politiky národního porozumění v tom prvním období do června 1990. Tedy tento konsenzus se tak během let 1991 a 1992 rozpadl do dvou dominantních proti sobě stojících příběhů privatizace. Totiž toho vládního a toho, který prosazoval Levý blok. Tyto příběhy neměly prakticky žádné styčné plochy a kompromis mezi nimi v podobě byť minimálního společného jmenovatele byl těžko možný. A z toho důvodu také vedlo k tomu, že ten koaliční potenciál té komunistické strany se rapidně snižoval, pokud nějaký byl předtím tedy. Tak já bych teď tedy zrekapituloval odpovědi na ty svrchu položené otázky. Za prvé, jak se tedy komunisté stavili k ekonomické reformě v letech 90 až 92? Tak v rovině politické spolupráce sledujeme posun od spolupráce s vládou v rámci té politiky národního porozumění v tom prvním půl roce po sametové revoluci přes formulování vlastní alternativy takzvané demokratické ekonomické reformy formou toho zákona o privatizaci až k radikální kritice vládní politiky v tom Levém bloku.
Jaký byl komunistický ekonomický program a jaká byla komunistická společenská vize? Původní důraz na ekonomickou samosprávu a ekonomickou demokracii byl zastíněn mobilizací proti národnímu ohrožení, které mělo představovat příliv zahraničního kapitálu, k němuž tedy mělo dojít v důsledku vládou prosazované ekonomické reformy. Zbývá poslední otázka, na kterou jsem v podstatě odpověděl. Jak úspěšní nebo neúspěšní byli komunisté v prosazování svého programu? Celkem neúspěšní, nebo zcela neúspěšní, bychom také mohli říct. Ta strana sice byla po volbách v roce 92 druhým nejsilnějším politickým subjektem, ale její programové návrhy měly nízký koaliční potenciál a nebyly uplatněny. Co nám tedy říká příběh hospodářské politiky komunistické strany po roce 89? Mně osobně přijde na tomto příběhu nejzajímavější právě ten úpadek těch myšlenek ekonomické demokracie, které, a to jsme viděli v těch předchozích panelech o sociálních dějinách dopoledne, které byly velice významným faktorem v československých dějinách, jak v 60. letech, tak v letech 40. a i po první světové válce. A tyto myšlenky tedy vlastně po roce 89 ztrácí relevanci, což mi přijde, že je jedna ze zásadních změn, které rok 89 přinesl. Tak já vám děkuji za pozornost a těším se na diskuzi. Děkuji panu Ramešovi. A teď máme nějakých necelých 30 minut, tak řekněme 25 minut na diskusi. Zatím velké množství dotazů z pléna nepřišlo, ale jeden přece jenom přišel, který tady vám položím. Uvidíme, možná těch dotazů bude víc, ale samozřejmě je také možné, abyste navzájem na sebe reagovali, tak až zodpovíme nějakým způsobem ten první dotaz, je také možné, abyste se zvednutím ruky hlásili, pakliže máte komentáře nebo dotazy napříč těmi vašemi referáty. Tak, dotaz, který nám položil Vojtěch Rybka, já to spíš budu parafrázovat, než abych to celé četl, ptá se nás, záleží na tom všem ještě, jak významný je mobilizační potenciál vztahu komunistické minulosti v politické soutěži? Je v odborném diskursu spojení s aktuální politikou předimenzováno, přesvíceno? Jako by se na něm vyhrávaly volby a vyhrávají se na něm volby, tak mně se zdá, že to je především na ty první tři referenty, ale samozřejmě kdokoliv z vás se může k tomu vyjádřit. Tak, prosím. Pánové z Brna, pan Marušiak. Záleží na tom všem ještě v dnešní politice. Môžeme ísť podľa poradia, ako sme vystupovali. No, tak jestli sa pánové z Brna hlásí o slovo, tak prosím. Dobře, já jenom možná stručný komentář. Konec konců jsme naznačovali i v tom příspěvku, v jeho závěru, kde jsme říkali, že přece jenom pořád ještě v řadě zemí různé ty nástupnické strany hrají neúplně nulovou roli v těch stranických systémech. Nicméně, asi pokud bych chtěl vyhrát volby nebo naopak zařídit, aby někdo prohrál, tak bych tu svoji strategii ve střední a východní Evropě na dědictví komunismu nepostavil, ať už kladně nebo záporně. Na druhou stranu jako takové doplňkové téma, které může prostě vymezit tu politickou stranu nebo toho konkrétního kandidáta vůči ostatním, které může prostě označit nějaké problematické dědictví. Tady byl zmiňován antikomunismus ve vztahu k Babišovi, ale prostě jako když někdo spolupracoval s STB, tak pro řadu voličů to pořád ještě je nepřijatelný kandidát. Takže je to spíš taková jako sekundární záležitost. Já nechci klást úplně analogii, ale vlastně bych to přirovnal k něčemu, jako jsou Benešovy dekrety, vyhánění sudetských Němců a podobná témata, která prostě nerezonují úplně, ona jsou ještě skrytější v té každodenní politické komunikaci než komunismus, ale čas od času prostě, když jako někdo to šikovně uchopí a ten klacek zvedne a někoho tím klackem udeří, tak to docela funguje. Asi takto bych to obrazně jaksi zhodnotil. A Brno předává slovo do Bratislavy.
chtěl by na tohle mluvit pan Marušiak. Takže ďakujeme z Bratislavy za slovo. Takže myslím, že sa môžem stotožniť s tým, čo povedal tu na kolega Hloušek. Ja by som možno dodal, že jednoducho stále sa nastoluje otázka legitimity. Otázka legitimity súčasného režimu, ale aj otázka legitimity konkrétnych aktérov. A tu vidíme, že práve okolo tejto otázky legitimizácie aj súčasného systému sa neustále otvára diskusia a je napríklad, keď v Poľsku máme vlastne práve debatu o tom, čo je vlastne skutočným začiatkom procesov zmien, či sú to debaty okrúhleho stola, či sú to tie tzv. Poloslobodné voľby, či je to zvolenie Lecha Valensu a moment, keď teda londýnska exilová vláda definitívne ohlásila svoje rozpustenie a odovzdanie vlastne svojich právomocí, symbolické samozrejme poľskej vláde, čiže po prvých súťaživých voľbách. Tento konflikt je veľmi prítomný aj v agende politických strán. Je to samozrejme doplňujúci konflikt, ale tá symbolická legitimita zohráva veľmi dôležitú úlohu. Podobne, povedzme, v prípade Slovenska, kde možno povedať, že práve sa možno pozorovať väčšiu aktivitu tých síl, ktoré nastolujú otázku revízie toho hodnotenia roku 1989 a revízie prehodnotenia toho obdobia vývoja po roku 1989, ktorí sú jednoducho aktívnejší ako ich názoroví oponenti, ktorí možno mali vo verejnom priestore väčšiu dominanciu. Takže áno, stáva sa to stále otázkou, dôležitou otázkou, aj dôležitou z emocionálneho hľadiska. A napríklad ten vzťah k režimu sa stáva aj súčasťou agendy istého protestu prejavu nesúhlasu so súčasnosťou. Ďakujem. A ešte pán Slačálek. Ďakujem. Ja bych taky souhlasil s panem profesorem Hlouškem asi až na ten příklad s Andrejem Babišem, protože se domnívám, že Andrej Babiš možná jako pro někoho je jako bývalý spolupracovník STB nevolitelný, ale jako neovlivnilo to příliš jeho volební výsledky, dokázal být strašně dlouho velmi úspěšným politikem, vlastně stále navzdory všemu velmi úspěšným politikem je, takže tenhle příklad možná spíš ukazuje to, že to už narazilo na své limity a že už to nefunguje, ale jinak bych souhlasil s tím, že jako to neznamená, že se význam tohoto tématu nemůže vrátit, nebo že je velmi, ta analogie s Benešovými dekrety mi přišla velmi jako přesvědčivá a jako svým způsobem viděli jsme teď nedávno, že jako dědictví nacismu sehrálo vlastně strašně důležitou roli v německé debatě o uprchlících, jo? Jako velmi vlastně časově vzdáleně a jako někdo by mohl říct, že i jako tematicky ne úplně třeba tak blízko. Stejně to zafungovalo. Stejně tak si myslím, že jako to dědictví toho minulého režimu nás bude ovlivňovat velmi dlouho, bude nás ovlivňovat i zprostředkovaně. Vlastně si myslím, že teďka se hrává hrozně důležitou roli v debatě o klimatické změně a o jako environmentálním hnutí. Osobně třeba myslím, že dost kontraproduktivní roli, že vede k zavádějícímu rámování, stejně jako je vlastně zavádějící rámování současného polistopadového oligarchy, že teda jako kdyby to nejpodstatnější na něm bylo to, že spolupracoval se STB. A stejně tak jako svým způsobem Komunistická strana Čech a Moravy tím, jak funguje jako kámen nebo koule na noze české levice, tak to je taky důsledek, na kterém dost záleží a který se projevuje a ještě bude projevovat. Děkuji. Ještě někdo se chce téhleté otázce, jestli na tom všem ještě dneska záleží, vyjádřit? Vypadá to, že ne, tak další otázku.
nám pokládá Jiří Kocián, akorát nevím, jestli Jiří Kocián starší nebo Jiří Kocián mladší, ale v každém případě je to, řekněme, víc specifická otázka. Ptá se na to, do jaké míry pozici nástupnických, rozumí se tedy komunistických nebo postkomunistických stran v tom postkomunistickém období, ovlivňovali jejich noví vůdci. V některých případech to byly úplně neznámí lidé, kteří vlastně žádnou politickou minulost neměli. A pan Kocián si tedy přeje, aby mu odpověděli buď pan, nebo aby mu odpověděli pánové z Brna a pan Marušák z Bratislavy. Tak pánové z Brna se pokusí odpověď, spadla kamera, už je spravená. A tohle je samozřejmě asi jedna, tohle byl jeden z těch klíčových momentů. To, v jaké podobě, na jakém místě, v jaké kondici byli potenciální vyzývatelé, potenciální nové elity. A tím můžeme asi z velké části vysvětlit to zakonzervování KSČM, která neměla vlastně sformovanou generační skupinu těch, kteří by byli okamžitě připraveni převzít moc. A i jeden z důsledků vlastně té kádrové nehybnosti po roce 1969 a tak dál, jsme tady byli v situaci, kdy jsme měli minimum a vlastně izolovaných jedinců, kteří jako nebyli zařazeni do nějaké skupiny, kteří by toužili udělat pěrestrojku v nějaké jako širší podobě, kteří by toužili liberalizovat a demokratizovat režim. Zatímco jinde, typicky v Polsku nebo Maďarsku, právě takto generačně definovaná skupina čekající na příležitost, a nejenom generačně definovaná, ale i ideově definovaná byla a využila vlastně toho momentu přechodu, tranzice, aby se moci chopila a často třeba i, tak jak zaznělo v tom dotazu, postavila do svého čela někoho, kdo neměl téměř žádnou vazbu k tomu předchozímu období. Ale vtip byl v tom, že to byla vlastně ta skupinová věc, že to nebylo nějak náhodně individuálně rozstřelené. Takže zpátky k otázce, ano, tohle byl jeden z klíčových momentů, který rozhodoval o tom, jak se budou vyvíjet ty osudy dál. Ale dost možná, že to nebyl samostatný moment, ale byl ovlivněn právě tou tehdejší kondicí těch stran. Jestli vlastně byly ještě zajímavé pro ty nové elity, jestli v nich, nebo v budoucí nové elity, jestli v nich hledali už před rokem 89 svou budoucnost, nebo jestli to byl čistě pragmatický nějaký kalkul. Takže asi tolik. A pan Marušák? Ja by som možno povedal tak, že v prípade Slovenska určite ten personálny faktor bol veľmi dôležitý. Povedal by som, že priam kľúčový. Treba si povedať, že na rozdiel od Polska alebo od Maďarska v komunistickej strane Slovenska reálne reformné krídlo, také ako ho poznáme v týchto dvoch susedných krajinách, neexistovalo. Išlo skôr o reformne orientovaných jednotlivcov, ktorí nemali bezprostredný vplyv na proces politického rozhodovania, ak nerátame možno teda Viliama Plevzu ako šéfa ústavu marxizmu-leninizmu. Na druhej strane samozrejme v Polsku a v Maďarsku treba spomenúť ten fenomén národne konsenzuálneho komunizmu, ktorý sa ale odzrkadľoval aj v orientácii týchto komunistických režimov na západ, to znamená tamošie komunistické strany už v 80. rokoch neverili v možnosť ďalšieho rozvoja krajiny v rámci zdrojov, ktoré im poskytuje členstvo vo východnom bloku. A samozrejme aj Polsko, aj Maďarsko zavádzali také reformy, ktoré boli v komunistickom Československu nepredstaviteľné a o ktorých sa napríklad ani len v prostredí komunistickej strany Slovenska ani len nediskutovalo. V podstate situácia komunistickej strany Slovenska bola taká, že došlo vlastne v predvečer generálneho štrajku prakticky k zrúteniu vedenia tejto strany. Vznikol v podstate akčný výbor z ľudí, ktorí dovtedy nepôsobili v najvyššej politike a nepôsobili v politike častokrát vôbec. V podstate častokrát išlo o ľudí, ktorí sa dostali k tým najvyšším stranickým postom prakticky náhodou a myslím napríklad, že aj osobná charizma Petra Weissa trebárs alebo
men aj niektorí ďalší ľudia, ktorí predstavovali vyslovene proste inú generáciu, predstavovali iný spôsob uvažovania, veľmi výrazne ovplyvnil vnímanie tejto strany vo verejnosti. A v podstate práve na táto personifikácia politiky bola do veľkej miery zdrojom síly strany demokratickej ľavice prakticky až do niekedy do roku 1994. A môžeme vidieť, že vlastne s úpadkom vplyvu Petra Weissa v podstate dochádza k istým reverzným procesom v tejto strane. Skutočne ako Peter Weiss, keď začal vystupovať na verejnosti, v televízii, v parlamente, v podstate on nastolil takú otázku, že čím sa vlastne Peter Weiss ako šéf komunistickej strany odlišuje od demokratických politikov z verejnosti proti násiliu. Áno, takže a to naozaj veľmi výrazne ovplyvnilo tento proces transformácie a aj vedomie, že teda v tej strane KSS alebo strane demokratickej ľavice žiadne nejaké lepšie, úspešnejšie riešenie nie je, ale treba si uvedomiť, že na druhej strane v podstate tá istá strana si dokázala zvoliť na svoje čelo nielen Jozefa Migaša, ktorý predstavoval možno taký nejaký centristický prúd, ale napokon v záverečnej fáze svojej existencie si táto strana zvolila na svoje čelo Pavla Koncoša, ktorý predstavoval už v podstate driftoval niekde smerom k neokomunistickému prúdu a v súčasnosti podporoval napríklad v roku 2014 prezidentskú kampaň Jana Čarnogurského, ale nie kvôli tomu, že bol kresťanský konzervatívec, ale kvôli sympatiám k Rusku a vlastne kvôli tomu nejakému antizápadnému smerovaniu. Takže aj určite personálny faktor tu zahrával veľmi dôležitú rolu. Děkuju. Další, zatím poslední otázka, klade ji Matěj Bílý a ptá se, co můžeme říct o přenosu, mezigeneračním přenosu antikomunismu. On dokonce definuje generaci starší, střední a mladou. Jak je to v České republice a na Slovensku a lze to nějak srovnat i se situací v dalších státech V4. Pan Bílý adresuje tu otázku zase panu Marušakovi a panu Slačákovi, ale mně se zdá, že ta otázka na rozdíly generační, rozdíly paměti na komunismus mezi generacemi vlastně by se dala nahlédnout i perspektivou obecně těch dějin paměti, čili toho, o čem jsme mluvili v tom předposledním příspěvku. Tak, ale já dám jako první tedy slovo zase panu Marušakovi. Tak musím povedať, že táto otázka ma dosť zaskočila, nečakal som takúto otázku. Je veľmi zaujímavý istý prúd, taký neokomunistický prúd v prostredí mladých ľudí, mladých aktivistov, ktorí ani nie sú až tak asociovaní, povedzme, s tradicionalistickou komunistickou stranou Slovenska, nie sú ani veľmi naviazaní na stranu Smer sociálna demokracia, ale pôsobia v takých ešte radikálnejších zaskupeniach, ako je Vzdor a združujú sa napríklad okolo časopisov, ako je DAV 2, ktorý priamo odkazuje však na to hnutie komunistickej inteligencie v 20. a 30. rokoch takej tej národnej ľavice. A napríklad práve jeden z tých predstaviteľov tohto prúdu paradoxne sa negatívne vymedzuje Lukáš Perny nielen voči liberálnemu kapitalizmu, ale aj voči tzv. Neomarxizmu, ktorý považuje vlastne za najväčšie nebezpečenstvo pre marxizmus. A samozrejme je veľmi zaujímavé, že práve tento radikálny okruh má veľmi často blízko vyslovene konzervatívnej pravici až pravici radikálnej a
povedzme, v zásadne nehovorí napríklad o strane Kotlebovcov ako o fašistoch alebo neofašistoch či neonacistoch, ale hovorí o nich ako o národných aktivistoch. Čiže existuje niečo, existuje takýto prúd, do akej miery má tu vplyv nejaká generačná skúsenosť rodičov, čiastočne určite, hej, ale určite v niektorých prípadoch napríklad môžeme vidieť, povedzme, skúsenosť publicistu, ktorý pôsobil v komunistickej strane, neskôr v SDL, potom prešiel k HZDS a k SNS, Drahoslav Machala a jeho syn, ktorý v súčasnosti je členom zoskupenia, ktoré sa odštiepilo od Kotlebovcov Republika. Takže určite nejaká istý vplyv tu je a je zaujímavá práve aktivizácia tejto národno-konzervatívnej ľavice, ktorá sa v podstate priamo aj hlási aj ku konzervativizmu, k nacionalizmu a zároveň aj k ľavici. Slačálek byl vyvolán. No určitě tam je zajímavá generační dynamika. Myslím si, že třeba v 90. letech jako fungoval antikomunismus velmi generačně, jo, i v tom smyslu, že vlastně uvolnil jako té mladší generaci značný jako prostor, dali do ruky vlastně zbraň vůči velké části té předchozí generace, ať už teda, jo, které šlo připomínat jako hříchy, ať už jsou období normalizace, nebo i mnohých, kteří se zachovali statečně během normalizace, jejich hříchy z toho dřívějšího období, ale pak je tady druhý jako moment té generační dynamiky, který podle mě přišel v těch nultých letech, zejména, kdy vlastně část té mladé generace, já jsem to viděl nejvíc, jako asi nejvýrazněji artikulované u filozofa Martina Škabrahy, vlastně mluvili o tom, ano, ty dějiny komunismu jsou nějakým způsobem jako důležité, ale vlastně v tom veřejném prostoru blokujou pro zkušenost, která se už netýká té mladší generace. Jo, jakoby a tím vyřazujou vlastně její pohled. Jo, je to něco, co teda jako zablokovává jako ten veřejný prostor a činí jako pohled těch, kdo to nezažili a tím pádem tomu nerozumějí, vlastně jakoby méně relevantní. A myslím si, že jako pro jeden segment té mladé generace v 0. letech bylo vlastně důležitý jako odmítnout i z těchto důvodů antikomunismus, vedle toho, že tam byly nějaký důvody, řekněme, politický nebo řekněme jako filozofický, jo, jako, nebo i třeba, že tady byla dost významná debata vlastně historiografická, do jaký míry to jako ten jako přítomnost antikomunismu, tak výrazná přítomnost antikomunismu ve veřejné kultuře je nějakým způsobem deformující pro historiografii, ale jo, tak myslím si, že i tenhle generační rozměr tady byl, jako, jo, že, ale jinak bych ho zase úplně jako nepřeceňoval. Myslím si, že i tehdy se to týkalo jednoho segmentu té generace, naopak prostě, jako, řekněme to velmi zjednodušeně, velká část prostě dětí, pravicových politiků, novinářů nebo prostě voličů, jako převzala antikomunistický náhled svých rodičů a jako to štěpení nevedlo generace, podle mého názoru, ale myslím, že paní Devátá k tomu bude mít přesnější pohled, možná více její téma. Ano, tak Markéta Devátá se hlásila a pak ještě pan Marušek. Zapnout mikrofon. Já dám přednost panu Marošiakovi, který evidentně chtěl reagovat na pana Slačálka. Nechtěl? Nechcel, ale já jsem myslel, že teda vám dám přednost, hej, že už jsem hovoril, takže... Ne, to se dopověste. No dobré, takže můžem já teda dodat možno
nie celkom vedeckú, ale v podstate len osobnú skúsenosť, ktorý ma poznáte, viete, že som sa angažoval od roku 1997 v teda strane demokratickej ľavice ako človek, ktorý proste nemal tú minulosť, nebol v komunistickej strane ani moji rodičia, ale v podstate bol som veľmi takých ľudí, ktorí neboli nejakým spôsobom spojení či už rodinne, alebo vlastným angažovaním v tejto strane, tých bolo skutočne aj v tej strane demokratickej ľavice minimum a týkalo sa to aj mládežníckej organizácie. A treba som si spomenul napríklad na to, že toto nebolo len fenomén Slovenska, ale trebárs v Poľsku sa od obdobia druhej vlády Zväzu demokratickej ľavice začalo hovoriť o tom, že tá strana je v skutočnosti nie je nejaké programové zaskupenie, ale je spolnota biografií, spoločenstvo životopisov. Podobne, keď si zoberieme dokumenty strany demokratickej ľavice, odznievalo tam veľmi často to, že nežili sme obdobie uplynulých 40 rokov nadarmo. To znamená, bolo to adresované dovnútra, do prostredia ľudí, ktorí boli spojení nejakým spôsobom s komunistickou stranou. A práve v stredu som bol na pohrebe bývalého predstaviteľa tejto strany Milana Vtáčnika a vtedy prvý predseda strany demokratickej ľavice tiež hovoril o tom, že nie je možné, že v pohrebnej reči, že pochopili sme, že sa nemôžeme zriecť alibisticky vzdať svojej minulosti. To znamená, ten faktor minulosti bol jedným z kľúčových faktorov, ktoré vytvárali identitu týchto nástupnických subjektov a možno aj to ovplyvnilo to, že vlastne dnes tieto subjekty majú marginálne postavenie alebo už ani neexistujú. A napríklad Smer v podstate postupne stratil mladších voličov a vlastne sa stáva naozaj stranou starších generácií. Teď Markéta Reváta. Dobře, tak teď já musím říct, že si myslím, že já tam jako vidím velkou kontinuitu, že se třeba ta paměť v tom okruhu, který já sleduju, mění jako velice málo a ten nástup těch nových generací se v tom vůbec neprojevuje. Třeba jako na Slovensku už asi 10 let je předsedou Konfederace politických vězňů 40tník nebo rozhodně teda člověk, jako, který je mladší než jsou 50tníci a v tom posunu jako to vlastně není vůbec vidět a pokud se podíváme třeba na Českou konfederaci politických vězňů, tam taky vidíme evidentně, jako, že se snaží tam do toho ingerovat mladá generace, která jako přijímá to téma jako za své, ale jsou to podle mě lidé, kteří jako přejímají ty náhledy těch politických vězňů a takže ta jejich paměť se jako neposouvá nějakým jiným směrem významně, rozhodně ne. Děkuji. Já se asi omluvím panu Ramešovi, jeho už se ptát nebudu, protože v zásadě náš čas uplynul, žádná další otázka z pléna nepřišla. Takže já bych to vlastně všechno uzavřel jenom jednou větou. Mně připadalo fakt zajímavé, že ten dnešní panel jakoby svým způsobem odpovídal z různých pozic na otázky, které jsme si kladli už v té úvodní debatě minulý týden. Patří komunismus historii, je na čase ho historizovat, nebo jak já se snažím vtipně říkat, žijeme v postkomunismu, anebo už žijeme v postkomunismu. Rozhodně to ty vaše dnešní výklady nějakým způsobem nasvítily, ale naštěstí nezodpověděly, takže klidně za 10 let při dalším kulatém výročí existence KSČ se k těm otázkám můžeme vrátit. Já v každém případě teď děkuji
všem panelistům za jejich výklady a za jejich účast v diskusi. Děkuji taky těm opravdu intenzivním zájemcům, kteří nás ještě teďka sledují. Uzavírám tedy tento panel a následovat bude oficiální zakončení konference. Děkujeme za pozvání. Děkujeme, naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.